Ahoj lidi, hi guys. A dneska dáme na Leona prestiž. Jo, dáme na něj prestiž. Mě to někdo zkazí, jaký týpek. Já to tady rozflákám. Ten mobil rozflákám. Mají na kousíčky. Pojď na kousíčky, nedělám srandu. Kamu tak udělá na kousíčku. Ne, já jsem jistě se ho dostal. Tak tu, počkej. Lidi, asi jsem buknul hru, ale to je jedno, protože jsem akorát happy. Já to dělám ráno, zase jako pseudo lemon. Slyší to mě? Já podle mám blbej ten mikrofon. Ale možná to mě slyšíte teďka. Lidi potřebujeme na jedničce nebo dvojce, prostě na prvním místě nebo na druhém, prostě to potřebujeme. Kam? Lidi, už mám 10, takže to musíme vyhrát. Kámo, než si to ztratím, tak to je to, že rozflákám na něj srandu. Kámo, moje vtipy nejsou ani vtipy, bro. Moje vtipy nejsou vtipy. Kámo, to je spíš kravina. Kámo, na druhém místě to je dobrý. No, a teďka dostal... Yes! Dostal jsem prestiž! Lidi! Ne! Lidi! Takže už máme... Takže já mám prestiž na Leona a mám na Mortisa. Lidi... Lidi... Já to dávám. Lidi, to se hodí jak prase. Koukejte, tady máme Mortisa, tady máme Leona. A oni mají prasy. Kámo. A to jsem nevěděl, že jakoby, když má jeden prstiž, tak se a jeden, tak se stane dva. What? Kámo. Vidí, fakt. Já cením, že jsem dostal na něj prestiž. Cením, že to do sbírky. Teďka budu řadit Sandy, protože já chci na ní prestiž a potom budu, koho nehraju skoro. Beru ho, ten novej, já jsem nevěděl, že ho máš. No, upgradeu.
Takže budu za něj hrát. Ale musím dát do boje. Ale počkej, mám upgradeu Leona? Ne, nemám. Vidí. Ještě. Vidí. Musím ještě unlocknout. Vidí, co mi unlock. Vidí, já se dělám srandu, neříkám. Kam boss Leon. Ještě potřebuje jednou si zahrát Leona. Já jsem důvodí, tak najdu. Dobím toho Leona. Vidí, celý bych nemá prostě jedna na Leona a máma prostě na něj pracuješ. Vidí, to cením, lidi, to cením. Úplně cením. Lidi, pojďme se vyměnit. No a může mít dva lidi. Lidi, může mít dva lidi. Pardon za to prostý slovíčko, ale to by nedávalo smysl. Yes. A jdi tam. Kamu já jsem musel na fake Leona, kámo. Ne. Kámo, to by šlo. Vidí, oni to ještě nedobil zcela, koukejte na ty pety, oni jdou vidět. Kámo, tak to je nedomyslený. Jdi tam nikde. Vidí, jsme kuty jak fela. Vidíte to? Jdi, máme 0, ale 1. Kámo, boss, kámo, dostaneme ještě jednu a jsme boss, Leon boss a já jsem taky boss. Brazíl. Počkej, já to zavím. Vymařá! Lidi, promiňte nás za ten zlev. Z toho, že to děláte ve 3 ráno, tak jste asi koukat. Tak jste reálně koukat. Proč a jsme v prdelu, už nemáme prestiž. Nula prestiž. Lidi, já to budu radši končit, protože nechci, aby jsem ztratil prestiž. Takže papa lidi.
Ichi.